Odjakživa má zálibu v cestování. Proto také před lety absolvovala průvodcovský kurz, aby mohla být průvodkyní v cestovních kancelářích. V roce 2006 pak dostala výzvu ze Svazu seniorů, aby se zapojila do zájezdů pro důchodce a tu také přijala. Já jsem dostala 8 měsíců před důchodem, jsem dostala výpověď, tak jsem si udělala průvodcovské zkoušky a tak jsem začala dělat pro některé cestovky. No a potom mě jako jeden z těch předsedů mě říkal, prosím tě, nechceš pro nás taky dělat? A to, no tak pro ně, já nevím, asi 12 nebo 14 roku, já nevím, kolik už jsem pro ně teda dělala, že jo, protože měla jsem ten zájem, samozřejmě jsem si jezdila i sama, že jo, to já si jezdím pořád sama, jo. A to, teď jsem byla na Slovensku nedávno. Takže, no a kromě toho teda ráda dělám Prahu, to jsem dělala teda tu Prahu mnohokrát. A koníčku poznávat nová místa v tuzemsku i zahraničí je věrná dodnes. Spoustu času tráví nad studiem zajímavostí a historie míst, kam poté jede na zájezd. Bez cestování si nedovede paní Tomášková život představit. Takže milujete cestování celoživotně? No samozřejmě, já to mám asi po předcích, protože mám fotografii, jak moje babička s dědečkem v rámci Rakousko-Uherska byli někdy v nynějším Chorvatsku u moře. Jo. Můj otec teda ten cestoval, ten se ženil pozdě, no a měl motocykl, takže jezdil ještě jako rodina, no, pak jsme měli auto, tak jsme opět jezdili, no a rodiče tomu docela fandili, takže já jsem jako na brigády různě a podobně, a když se otevřely hranice, prvně se otevřely hranice NDR, myslím Rumunsko a tak dále, no tak já jsem jela do Rumunska, no, sama, bez nikoho. V zájezdové komisi spolku Senioři Hradec Králové pracuje už více než 14 let. Za tu dobu bylo s jejím přispěním realizováno přes 70 zájezdů po Česku, ale i do zahraničí. Vzpomínek na cesty má nespočet a za svůj život vycestovala do řady exotických destinací. Když jsem dělala pro tu cestovku, pro tu jednu, no, tak vždycky pan šéf říkal, hele, chceš jet do toho, chceš jet, nechtěla bys jít, nechám ti to levněji do Spojených států. A říkám, no to víš, že chci, jo. A nechceš do Jihoafrické republiky. A říkám, no to víš, že chci, jo. A to, no, takže jsem s ním, no, a tam jsem zase měla pak známou, která taky měla peníze, no, to je otázka času a peněz. No, takže jsme byli v Číně, ve Vietnamu, v Kambodži, že jo, potom teda v Thajsku, to jsem zase byla s jinou kolegyní, to jsme se tam nesmírně nasmáli, že jo, nesmírně, nevím proč, ale byli jsme rozesmáty. No, zase někdo říkal, je šikovná Indie, no tak v Indii jsem byla, no a Evropu mám teda celou, že jo, no. Cestuje dodnes a věří, že jí to ještě dlouho vydrží. Pro vrstevníky ve stejném věku má tento vzkaz. Hlejte, hlavně buďte aktivní, zajímajte se o všechno, snažte se cvičit, i si choďte k panu doktorovi na všelijaký preventivní prohlídky, jo. Ale hlavně buďte aktivní a optimističtí, jo. To znamená všechno špatné k něčemu dobrý, jo.